Čau, možná jste na Instagramu teď viděli poslední příspěvek, kde jsem napsal, že se vracím k fotografii a byly tam tyhle ty fotky. Všechny tyhle ty fotky, které teď na obrazovce vidíte, byly vygenerované přes novou verzi Mid Journey, a to je verze číslo 5. V dnešním videu se podíváme na to, jak Mid Journey funguje a jaký třeba textový příkazy byste do toho Mid Journey měli používat, aby vám vylezly obrázky, které vypadají podobně jako těm, který jste teď viděli. Než se ale na to podíváme, tak si nejdřív pojďme vygenerovat sponzora tohoto videa. Já už prostě nevím, co mám generovat přes, tu, přes ten midger. A jo, vlastně, nebudu nic generovat, jdu jezdit loděma ve World of Warships. Ale jako co si budem hra je kompletně zdarma pro všechny a je dostupná na všech konzolích a počítačích. Můžete hrát s přáteli nebo v týmech, jo, jsou to bitvy na obrovských oceánech na výběre více než 600 autenticky stvarněných historických válečných lodí z 13 různých zemí. A když se registrujete teď přes ten vodkaz, který máte dole v popisu videa, tak dostanete 500 dublonů, 2 miliony kreditů, vynikající loď úrovně 4, 7 dní prémiový účet a 6 velitelských bodů. Tenhle ten balíček má hodnotu 25 eur. Hlavně i graficky ta hra je krásná, má skvělou atmosféru, celý ty bitvy jsou epický a na mapách se během zápasů mění i počasí, takže jsou dynamický. A můžete si ji zahrát, jak říkám, kdekoliv. Je dostupná na konzole i počítače a je kompletně zdarma. Registrujte se dole skrz popis videa a dejte mi vědět, jak se vám hra líbí. Mid-Journey Poměrně dost rozsáhlý nástroj, který dokáže generovat obrovskou škálu různých fotek v různých stylech. Samozřejmě se tam pojí i nějaká kontroverze ohledně těch autorských práv, těch dílů, z kterých se Midjourney učí, ale to v tomhle videu dneska probírat nebudeme. Dneska budeme probírat to, jak si s touhle generací, s touhle umělou inteligencí můžete vyhrát a můžete si vygenerovat něco, co vypadá dobře. Můžete si to použít třeba jenom na wallpaper na váš telefon, anebo si s ním vygenerovat něco. Jinýho. Podle mě je vždycky důležitý říct, že ty fotky byly gen generované přes Midjourney, protože to stále depoznat, poznat, ale vypadají absolutně skvěle. Midjourney totiž funguje na bázi toho, že vypíšete přesně to, co chcete vidět. A pátá verze Mid Journey se v tomhle ještě malinko změnila, protože teď už si s ní musíte psát prakticky, jako kdybyste psali člověku, co přesně chcete. A nejenom, že dáváte příkazy, čárky a tak dál. To samozřejmě furt můžete, ale ta verze 5 je postavená na tom, že přesně musíte napsat, co chcete na té fotce vidět. Proto se na to dneska podíváme a chci vám to ukázat, jak to funguje. Pokud jste v tom úplně nový, tak Mid Journey funguje pomocí Discordu. Takže Vleste si na midjourney.com, připojte se na oficiální Discord, anebo vleste na můj Discord, kde potom v levé straně najdete záložku Midjourney a můžete si tady generovat přímo na mým serveru na Discordu. Takže discord.gg Já se ale podívám přímo na samostatný Midjourney na sebe na účtu, protože verze 5 je dostupná pouze pro předplatitele. Předplatný Midjourney stojí 10 dolarů měsíčně. A já vám teď konc ukážu, jak to funguje. S tím, že vy, nebo jak začít generovat obrázek přes midjourney? První věc, kterou byste se měli podívat, je dát si lomeno settings a zde se můžete podívat, jak toho Mid Journey bota máte nastavenýho. Doporučený, pokud si zaplatíte tu verzi, tak je doporučeno dát Mid Journey verze 5, protože to je ta nejnovější, nejlepší verze, která teď konc funguje a potom ještě dávat high quality a což je dvakrát kost, což stojí jakoby víc těch bodů, který máte na tom účtě. Zde si můžete potom nastavit i stylizaci toho a jestli chcete generovat public obrázky anebo stealth obrázky. Tohle už nepotřebujeme, v nastavení máme všechno Potový. Pokud chcete začít generovat, tak stačí napsat lomeno. Imagine a zde už píšete přesně, co chcete. Takže já zkusím teď z hlavy vymyslet něco, co bychom si mohli jako obrázek ukázat. Tak dáme třeba... Napsal jsem jenom takovouhle základní větu. Girl walking through city, people all around her, brown eyes, blue hair, elegant clothes. Necháme to jenom takhle, nic víc tam psát nebudeme. K dalším příkazům, který můžete nastavit, se ještě podíváme po tom, co nám to vygeneruje tenhle ten obrázek. Takže počkáme, až nám to vygeneruje první věc, kterou jsme vytvořili a pak budeme pokračovat. První generaci máme hotovou a tohle je to první, co nám ten obrázek vyhodil. Můžeme vidět, že to jsou takové jako klasické fotky, nic extra tady úplně není, protože my jsme tam nic extra ani nenapsali. Tohle, jsou, tohle je základní prompt, který tam můžete napsat bez těch dalších příkazů, který tu fotku dělají takovou, jak by mohla ještě vypadat. Pokud by se vám nějaká z těchto těch líbila, můžete kliknout na tlačítko U1 až U4, což znamená upscale první obrázek až upscale čtvrtý obrázek a v1 až v4 znamená vytvoř variace toho obrázku takže když se vám třeba líbí čtvrtý obrázek tak kliknete na v4 a ono to vytvoří podobné obrázky, které jsou té čtyřce. Ale my teď zvememe úplně ten stejný příkaz, který jsme tam napsali. Dáme zase Imagine, vložíme ho a teď za to napíšeme nějaký ještě další detaily. Já doporučuji napsat, já jsem vytvořil takový malinký dokument, který si teď můžete pauznout a je tady napsaný, jaký využít poměr stran, můžete využít rozlišení, stylizace, když chcete víc stylizovaný obrázek, tak využijete chaos, kvalitu, když chcete něco z obrázku odstranit, tak dáte dvě Čárky a no, a pak napíšete, co tam nemá být. A pak jsou tady lepší generace, což jsou takové věci, které máte napsat do té generace, aby vám vylezlo něco lepšího. Že já vám teď ukážu, jak to vypadá. První věc, kterou třeba napíšeme, tak je Cinematic. Což znamená, že osvětlení toho bude takový filmový, jo? jako velmi kvalitní. Potom napíšeme DSLR, což je anglicky. Uh, zrcadlovka, jako by foťák, že to bylo vyfocený na foťák. Potom napíšeme třeba Helios 44M, což je objektiv, aby to nasimulovalo objektiv, na který to bylo focený. Potom ještě můžeme napsat Canon, můžeme napsat 50 mm, což je objektiv, na který se fotí portrétové fotky. Můžeme napsat, můžeme napsat hned na začátek, můžeme napsat Portrait of A. Girl Walking Through City, takže tam máme napsaný, že to je i portrét. Potom můžeme napsat Unreal Engine, což je, že to bude simulovat něco, co vypadá přes Unreal Engine, což většinou jsou takové jako velmi epický obrázky. Potom za to můžeme ještě dodat Octane Render Což je plugin pro 3D software, přes který se rendrují nějaké obrázky a vypadá to víc věrohodně. Potom důležitá věc, která je vždycky dobrá napsat i fotorealistik, že třeba tohle můžeme napsat i fotografii. Záleží přesně samozřejmě, jaký styl vy té fotky hledáte. Pokud tam nenapíšete přesně nějaký styl, jako je třeba pop art nebo. Uh, komiks, Disney, Pixar a tak dál, tak to vždycky bude generovat fotorealistické fotky. S tímhle počítejte. Jestli chcete nějaký určitý styl, je dobrý ho tam napsat, protože jinak to bude generovat fotografie. Potom ještě můžeme napsat realistik a nakonec se zadávají takový příkazy, které jsou třeba poměr stran. Midjourney defaultně generuje obrázky jakoby jedna ku jedný. Prostě je to štvereček. Jo, ale vy ten poměr stran můžete změnit tím, že napíšete dvě čárky a napíšete napíšete AR a potom napíšete poměr stran třeba 3 k 4 což je takový klasický poměr stran na focení fotografií. Můžete napsat třeba 16 k 9, což zase bude video, jakoby formát stran, můžete napsat 2 k 1, což je formát stran, který je zase jako filmový, což mi Journey teď už zvládá. A tak dále, těch formátů je víc, v tomhle dokumentu mám nějaký napsaný, jeden z těle těch poměr stran můžete napsat a pokud byste chtěli i přímo specifický rozlišení té fotky, tak to napíšete takhle. Čárka, čárka, dvojitý v jako with rozlišení, čárka, čárka, h jako hi a zase rozlišení, takže tohle můžete takhle změnit. Takže to necháme takhle a uvidíme, jaký fotky nám teď z toho vylezou, když jsme tam zadali víc takových detailních informací o té generaci. Už hned, jak nám vyskočí ta první verze té generace, generace probíhá třeba minutu, dvě minuty a už můžeme vidět, že už je tady jiný formát stran. Můžeme vidět, že tohle celý je čtverec a tohle už je takový obdelníček, protože ten formát stran se změnil na 3 k 4. Tak další generaci máme hotovo, a teď už můžeme vidět, že ten obrázek zase vypadá úplně trošičku jinak a třeba ten druhý vypadá mnohem líp než ta předchozí generace. Tady ty jsou víc takový realistický, tady ty už vypadají trošičku víc kartunově a to bude tím, že jsme tam podle mě zadali ten uh, Unreal Engine, protože to simuluje jakoby 3D render, takže ty postavy vypadají trošičku jako 3D. To samozřejmě zase můžeme upravit tím, že ten Unreal Engine z toho dáme. Ale můžete vidět, takhle vypadá třeba jedna fotka, teď můžeme tu druhou upscalovat, protože ta se nám líbí, takže klikneme na U2 a ta fotka se upscaluje a automaticky se nahraje na váš midžerný účet a tady budete mít dostupnou normálně v plném rozlišení ke stažení. A tady máme upscalnutou tu druhou fotku, kterou jsme právě teď vygenerovali. Kdybyste to chtěli potom třeba upravovat tím, že třeba tady vzadu je nějaký auto, tak můžete napsat pomlčka, pomlčka, no car a smaže to tohleto auto z toho pozadí, který je trošičku rozmazaný. Takže tohle je jedna generace. Zkusíme teď konc ale nějakou jinou stylizaci té generace, abyste viděli i jiný styl. Takže dáme zase Imagine. Zkusíme teď 3D Watercolor Pencil Sketch of Environmental Art of a Soldier Wearing Tech Gear in the Style of Miho Hirano. Dali jsme tady, že chceme prostě 3D vodovkovou sketch vojáka, který má na sobě tech gear. Takový ten future oblečení a ve stylu Miho Hirano, což je umělec, který dělal nějaký takovýhle obrázky, takovýhle styl, můžeme od toho Midjourney teďkonc očekával, že jsme tady vypsali, že chceme přímo tenhle ten styl, že to má být dynamický, extra detaily, velmi barevný a to je asi všechno, co tam můžeme zadat a můžeme nechat generaci. Necháme to teďkonc bez poměru stran, ty tam teďkonc dávat nebudeme, prostě to necháme jedna ku jedný, ať jsou to ty čtverečky. Tak můžeme vidět, že nám to teďkonc vygenerovalo takovýhle obrázky, někde je v pozadí vidět i, že to je sketchnutý, že to jako na stole s tuškama, to samozřejmě zase přes ten prompt, který odstraňuje ty věci, můžete vymazat, ale třeba mně přijde, že tady je super ta první fotka. Takže můžeme tu první fotku upscalovat a dostaneme zase plnou kvalitu té generace. Boom, a máme tady vygenerovaný obrázek, který, jako tady ani nevidím žádný chyby, že by nešel rozeznat od, od reality nebo vůbec. Takže vypadá to prostě hrozně dobře. Zkusíme teď ještě něco jiného, protože vy do toho Midjourney můžete použít i nějakou vaší fotku. Já schválně teď konc vyfotím moje selfiečko, který tam můžeme použít. Pokud máte vyfocenou vaší fotku a používáte to jako osobního bota, a nejste na nějakém cizím serveru, tak tak můžete rovnou fotku takhle botovi poslat. Jo, máte ji sem, ona to nějak nezareaguje, ale máte tu danou tu fotku. Pokud to máte na třeba mim Discord serveru nebo takhle, tak tu fotku můžete nahrát někam jinam. Důležitý je na tu fotku získat přesný odkaz. Takže my na ní klikneme potom pravým a klikneme Copy Image Address. A my teď konc můžeme napsat Imagine, vložíme sem přímo odkaz na tu fotku, na ten JPEG a můžeme napsat třeba Disney nebo můžeme napsat třeba Pixar Style. Jo, a to je všechno. Ono to veme z té fotky nějaký informace a z toho to vytvoří tu velmi podobnou fotku, ale v pixarovském stylu, třeba jak jsme napsali. A můžeme dát uh, aspekt ratio, dáme třeba zase 3 ku 4, ať je to taková jako víc fotka třeba na Instagram nebo někam. A teď to veme tu naší fotku, kterou to předělá na Pixar style. Tady je důležitý, že ta postava na té fotce nebude vypadat úplně stejně, jako vypadá na té fotce, kterou jste tu Midjourney poslali. Protože Midjourney není úplně nástroj, který by, pře nebo který by aplikoval filtr na postavu, aby to vypadalo jako pixerovský film nebo něco takového. Prostě ne neumí přímo převést tu stejnou fotku na nějaký styl, ale vytvoří to něco, co je podobný. Ono si to veme, informace z té fotky, veme si to, že tady jsou vousy, brejle... Tetování, vlasy a nějakým způsobem to potom složí něco, co je trošku podobné, ale ne úplně stejný. Takže to, že si vemete vaší selfiečko, nahodíte ji tam, tak nečekejte, že dostanete úplně někoho stejného, co vypadá jako vy. Můžete, ale nemusíte, je to o náhodě a potom to stačí dělat znova a znova, dokud se nedostanete k něčemu, co se vám právě líbí. Teď se nám tady něco generuje, tak to necháme dojet. Tak generace se tady dodělala, můžeme vidět, že ne všechno mi je úplně podobný, nebo prakticky skoro nic mi není úplně extrémně podobný. Maxima je třeba ten první a ten čtvrtý má nějaký kerky, ale takhle vypadá nějak jako Pixar styl té fotky, když jste tam tuhle zadal. Můžeme teď skopírovat zase na uh, vodka z této fotky, dáme Imagine a zkusíme trošičku něco delšího. Dáme tam tuhletu fotku, ale napíšeme Portrait of a man in a cyber cyberpunk city. A já tam dopíšu ještě nějaký detaily. Napsal jsem tam nějaký další informace, Teď jsem tam nedal, aby to udělalo fotku, která je jako Unreal Engine, aby to nevypadalo úplně jako 3 d ale spíš jsem se snažil, aby to bylo reali realistický. Takže jsem tady dal, že to je portrét muže v cyberpunkovém městě, DSLR, fotografii, realistik, fotorealistik, cinematic, rainy night, že bude pršet v noci, movie, jsou tam neonový světla, že to má působit jako cinematicky, jako z filmu. 50 mm objektiv Helios, Leica, fotografii a poměr stran jsem teď zvolil 16 9, aby to byl jako nějaký záběr z filmu. A uvidíme, co to vygeneruje podle té mojí fotografie. Asi to bude brát tu fotku přímo, že koukám do té kamery, protože to tady takhle vypadá, protože to vzalo přesně to z té fotografie. A podle té mojí fotky to vygenerovalo takovýhle tři portréty, které úplně nevypadají, že jsou nějaký v cyberpunkovém městě, ale může být, protože to rozmazaný. Neonový světla tam nějaký v pozadí vidím. Vím, že to je nasimulovaný, takže takhle to vytvořilo nějaký jako portréty podle přímo té mojí fotky, z které to vzalo informace a vzalo to i, jak jsem daleko od toho objektivu a tak dále, že jako víc informací tam je. Takže takhle nějak podobně můžete generovat něco podle fotky, ale můžete vidět, že ne všechno vypadá přesně jako já. Zkusíme teď konc naposled udělat úplně náhledový obrázek pro tohleto YouTube video. A samozřejmě potřebujeme něco uh, chytlavýho. Tak zkusíme tady skopírovat něco, co jsem našel na Midjourney webu a třeba a Beautiful Female Assassin, Shuttling Between Tall Buildings, Cyberpunk Style, Plus 3D Render, Cinematic, Unreal Engine, Octane, Photorealistic a Aspect Ratio bude 16:9, aby to mohlo být přímo do YouTube náhledu. Tak uvidíme, jaký fotky vylezou, jestli něco z toho můžu použít na náhledovku na YouTube. Pokud přes tohle budete generovat, tak je důležitý tam dát co nejvíc těle těch různých tagů, ať už je to cinematik, fotorealistik, abstrakt a tak dále. Prostě všechny tyhle ty úplně detaily tu fotku zlepší na úplně jiný level. Pak už tam můžete vypisovat i názvy foťáků, názvy objektivů a ono to bude simulovat ty objektivy. Co nejvíc informací tomu botovi dáte, tím líp ty fotky budou vypadat. Tože napíšete třeba jenom, napíšete lomenu i a napíšete třeba Fast and Furious, tak to vám nevygeneruje nic prostě zajímavého. Musíte to pořádně rozepsat a pořádně napsat přesně to, co chcete a vyleze to mnohem líp. Čím víc informací, tím líp to vypadá. Tak teď nám to vygenerovalo tyhle ty čtyři obrázky. Nevím, jestli nějakou z nich použiju na náhledovku, ale je docela zajímavý, můžeme upskinout třeba tu první. Vypadá to docela cool a tady máme upskillnutou první fotku, kterou můžete použít třeba jako wallpaper nebo něco. Takže tohle je Mid Journey verze 5. Pokud si Mid Journey chcete vyzkoušet, můžete si to vyzkoušet na mém Discordovém serveru, kde jsem vytvořil přímo růmku. Tady na to, pokud vás tam bude hodně, jak vytvořím ještě jednu růmku nebo něco, abyste se tam úplně nezabili v těch růmkách, ale myslím si, že to je takhle ta jedna růmka dostačující. Takže můžete mi tam poslat i vy, co jste skrz to vytvořili. Je to zajímavý nástroj, který se hodí na nějaký věci, ať už na to, když potřebujete získat nějakou inspiraci na nějaký obrázek, nebo když děláte 3D, tak tam můžete to vaše 3D nahrát a uvidíte, co ten bot udělá s tím vaším 3D, jak třeba trošičku upraví, nebo z toho udělá něco jiného. Dá se s tím docela dost zajímavě experimentovat a hlavně je to dobrý třeba na tvorbu náhledových obrázků, na kterou už to občas využiju, protože Náhledovky to prostě udělá dobrý. Tohle je za mě všechno pro tohle to Dole v popisu najdete samozřejmě odkaz i na World War of Warships, tak si vyzkoušejte World War of Warships. Díky moc za vaši podporu na Hero Hero. Tohle video je tam asi o pár dní dřív, než je na YouTube, takže na Hero Hero lidi už to věděli dávno, ale děkuji za vaši podporu. My se uvidíme příště a zatím čig.